Dobrý, tak leď, no. Ok, letím. Radši poletím kousek nahoru, aby nechytil se gravitace. Jo. Tak teď mi ale řekni, mám vypnout tlumiče a letět bez plynu, a nebo to radši nechat zapnutý plyn. A zapnutý tlumiče. Abych zatěžkal klávesu. Bez plynu a bez tlumičů, ty jo, šetří, že jo, palivo. A jsem se kvůli pádu hry. A tak loď máme, že jo, uloženou, tak když tak můžeme spavnout tady nahoře. Ty jsi tam tu nemocnici nechal, ne? Jo. No, tak když tak se spavneme nahoře a spavneme tam loď. Sice nebudeme mít nějaký materiál, ale to asi nevá. I když já už bych tam tečko ten materiál mohl hodit do kontejneru, co? A je ona by byla dělat stejně uložená, bys mi musel jednou ukládat. Pod námi jsou gravitace. Tak já trošku budu muset změnit kurz. Štrejcháme o gravitaci už, jo? Jo, jo. Tyva, to stále a stále. Je 0,05, tyjo, to nás nemůže nějak rozhodit, podle mě. Vadíme bez plynu, uvidíme, že to klesne. Že to klesne po nějakých... Nevím, pole gravitace 0,1, tak prostě začnu zrychlovat a letím nahoru. Tak já nevím, podle odhadu bychom tam mohli být tak za 4 hodiny. Myslím, že už bys to mohl švihnout doprava trochu, ne? No, teprve se pomalečku začínáme vzdalovat, tak já bych chvilku počkal, využil toho, i když ne, ale zase se přibližujeme tam. Jsme furt jakoby ve více jenom 39 tisíc, ty jo, půl. Na 42 by bylo dobrý, kdyby jsme byli. Mhm. No, gravitace se zvětšuje, my se furt přibližujeme pomalu. Jste viděli oba? Já vidím úplně dobře. Já vidím slunko teďka a nebe akorát. Aha, já myslím, že na levý straně ode mě. Teď to mám nalevo. Teď je to dobrý. Ok, ok. Já tam taky nalevo. On se zdavujeme aspoň. Dobře. Fuj, teď ve mě hrklo, na chvilku jsem měl zásek, ale to se jenom načetlo něco. To bylo opravdu jenom půl vteřina. Troufám si říct, že na rozebrání bychom tam mohli klidně přistát i to jistou lodí. Jako na tom měsíci. Jo.
Tak na co máme lendry? No tak nejdřív tam přistaneme lendrem, vybereme místo, pak zase vyletíme nahoru a přistaneme tam celou lodí. OK. Vždycky něco najde. Tak my se stále přibližujeme. Takže padáme zpátky do atmosféry? Mně to píše 36 a klesá to. Jo. No tak piloté, vole, začni něco asi dělat, ne? Nebo já počkám ještě chvilku. Nebo já počkám ještě chvilku, až to začne hořet ta loď, ty vole. Ne, tak... jak jsem říkal, 0,1 až tam bude, tak začnu jakoby zrychlovat směrem od planety. To bude jako uděleno. Tak tam 0,9. 0,09. A začínám zpomalovat. A ty zvuky jsou pekelný. Myslím, že jako 80 metrů a vteřinu by mohlo být dobrý. Já bych se mohl otočit prdelí k tomu, rovnou to sledovat kamerou. To je připravené nějaký brždění. To bys mohl, no, to jo, protože pak budem bořezdit bez tak rapidně, to jo, to je těmi zadními lepší. Jo. Jo, myslím, že tam vidím docela hezký kráter, v tom bychom se možná mohli zavidlet. Ten jakoby nahoře? Já nevím, ty koukáš taky přes kameru? Můžeš? Můžeme ji používat oba? To nevím. Zkuste to, když tak, jestli můžete. Jestli ne, tak ji opustím. Jo, vidím ji, no. Tak tam jak to míří, tak ten kráter. Není, no ale tam to není bílý, tyjo. Je tam led? Tady je led. Tady je led. No jest. To je ještě nějak přiblížit víc? Pročkem. Jo, tak já se nemoc. Tam bych asi zastavil, no. Uvidím, až budeme blíž, no, jestli to nějak přivybarví. Jo, já si myslím, že se to trošku ještě upřesní, ty.
Tyve, teď mi to přijde jako kdyby to kráter asi nebyl, tyve. Spíš jako hora, že? Hmm. Nebo taková kopcovitá bazmek, tyve. No, uvidíme. Vpravo teďka máš led, ještě ten jeden vpravo. A nad tím je co tmavýho, ne? Teď jdu doprava. Už je. Tak vlevo nahoře na obrazovce. Kam jedeš až? No, máš to přiblížený? Jo, už to vidím, tady myslíš. Kráter a hora. Ten by taky šel, tenhle taky není nějak moc daleko. A de facto jenom vylezeme kráter a... Je tam led? A je tam led? Jestli to je kráter, jestli to není okolo kopec, ale... To bude možná kráter. Ale tohle vypadá na díru jak... to bude.